Takhle, jo? Ano, dobrý den. Jinak zdravím Aničky kanál, taky jsem tady, to máš tady moc pěkný vrst, jo? Vítej! Prostě wow! Hustý, co? Jsi ještě neviděl nikdy. Čau všichni a vítejte u mého dalšího videa, dneska tu mám Adama zase. Dneska jsme si pro vás připravili spoustu fotek, protože dnešní video bude hlavně o fotkách. A to konkrétně o takových, kde napodobujeme takový ty couple goals fotky, znáte. Z Tumblru, z Instagramu, je to plný jo, a jsou tam i dva takový jako známější páry, který určitě znáte, takže... Teď když jsme kontrolovali tvoje fotky, protože na Adamově kanále taky vyšlo video, tak tam byly fakt hezký fotky, tak doufám, že u mě taky. Druhá informace je taková, že ve videu se dozvíte o soutěži, ve který můžete vyhrát zájezd do New Yorku a my tam budeme taky, ještě s náma. Snad se zúčastníte a všechny podmínky vám řekneme za chviličku. Vrháme se teda na první fotku, tahleta. Vidíte, tak tady na té fotce se snažíme být Vanessa Hudgens a Austin Butler, který jsou pro mě úplně největší couple goals ever. A mám je strašně ráda a myslím si, že jako... Já myslím si, že na tom originále tu popelnici tam neměli, ale... Prostě to máme my. To jsme nevychytali. Ne, mně se líbí, že tahle fotka vypadá hrozně jako upřímně. Tak... Přitom není. Já se teda směju upřímně, nevím. Strašně se mi líbí, i to sluníčko se mi líbí. A já teda musím říct, že Aničce strašně tady slušej ty vlasy, jsme říkali i s Aničky mamkou, že jako takhle by to měla nosit častěji, takže to napište do komentářů, pokud souhlasíte a pokud ne, tak... Tak nic napište. Nic radši. Já mám jenom to suši. Když najdím. Vanessa má na té fotce drdo. Tak a takhle vypadám já na poslední fotce, no teda zase. Prostě všechny věci, které já na sobě dneska mám, bych si normálně vůbec nevzala nebo neučesala. Ale je to hustý být něčem novým. Teď budeme dělat tuhle tu fotku. Tady. To vypadá mega dobře. Ty se tak Aničko netlém. No, tak. Mě. Co je? Hádanka pro vás. Co jsme tady točili? Takhle. Co jsme tady točili? Do komentářů napište. Přesouváme se na druhou fotku, kterou jsme si vybrali, protože tam byla zmrzlina, jelikož je léto, jelikož je vedro. A hlavně kvůli tomu, že máme spolupráci teď s Manhattanem, díky kterému se s náma, ano je to tak, můžete dostat do New Yorku. A jsou dva způsoby, jak se do téhle soutěže zapojit. První je ten, že přidáte fotku na Instagram, jak napodobujete tu naší fotku, kterou já mám tady, nebo u Adama na kanále. Přesně tak, můžete tady vidět. Hodíte to na Instagram, napíšete hashtag chci na Manhattan a k tomu napíšete, s kým chcete letět, jestli s Aničkou, nebo se mnou, nebo s náma oběma. Určitě nás tam označte v tom Instagram postu, na to nezapomeňte a nezapomeňte teda hashtag chci na Manhattan. Jinak do téhle soutěže se zapojte se svým kámošem nebo kamarádkou, prostě s kým chcete letět do New Yorku a s kým máte čas si teď vyfotit a napodobte naší fotku a můžete letět oba dva a... Ještě s náma. Ještě s náma. Druhý způsob je takovej, že v popisku máte odkaz na mikrosajt, kterou kliknete a tam už se dozvíte přesnější instrukce. Tuším, že tam je takový hlasování. A pokud chcete zvýšit vaše šance, tak můžete napodobit naše fotky a i kliknout do popisku na tu mikrosajt. No a tady tahle fotka vznikala teda docela vtipně, protože originál byly dva postele. Lidi ležící na posteli, ale moje postel je strašně malá, takže jsme se tady nevešli. Takže jsme se vešli do kuchyně na podlahu, ale jako mně se to prostě líbí ta fotka, mně se prostě líbí a přijde mi taková prostě jak v reklamě. A musím říct, že ten obličej si mega vystihla. Že jo, protože jsem měla chuť na to zmrzlinu, mě bylo hrozný vedro, já už jsem to chtěla sníst. Já tady takhle malinko chtěla, ne? Na mamko. A do pusy rovno. Poslední dvě fotky tady se zmrzkou. Doufejme, že ta zmrzka se toho dožije. Mami, ale musí něco zbýt na tu fotku. Na fotku. Já si zasloužím dneska. Ještě. Dej si. My taky malý říčky. Ještě. To fakt vypadáme, jak kdyby jsme vlezli z postele. Poslední lokace na zemi. Já jsem jednou měla sleep over tady v kuchyni a přesně jsem takhle spala na zemi, tak here I am again. Jo, ta je hezká. No, hotovo!
Jako třetí fotku má tady Anička originál Liza Koshy a David Dobrik. Který teda už nejsou couple, už se rozešli. Jo, přesně tak. Ale musím říct, že tohle byla fakt sranda jako fotit, protože nadat si tu čelenku, no uvidíte sami, každopádně fakt to bylo skvělý. A bylo strašný vedro a no. Musím říct, že i tu lokaci jsme jako hledali celkem dlouho, ale stálo to za to a fakt jsme to vychytali. Takže můžete kouknout. Tak jo, právě jsme dorazili na naší první lokaci, úplně první z celého dne. A jestli to teda bude takhle zdlouhavý s každou lokací, tak to tady bude ještě hodně dlouho, ale myslím si, že to bude sranda. Adam se teď jde převlíkat, já už jsem prosím vás v tom finálním outfitu a mám černý tričko. Shortky, to je poprvé a naposled, co na mě vidíte, shortky a bílý tenisky. Takže on to má tak, ale že fakt vypadá květa. Sorry, Davide. Kam si dal? Jaj, ale dobrý. Ale bojím, Adam, no ty vole, a já ne totiž. Musíš jít dolů. Tak počkej, 3, 2, 1. Kde se fotí? Ježíš Maria. Kde se fotí? Mami. Tam na tom tu hlavní velký kolečko zmáčkneš. Ne, je to druhý. Jo. Kamu víc dolů. Kamu jako kam? No tak musíš stoupet takhle. Ty bude tak jdu do metra, ne ty vole. Počkej, 3, 2, 1. Že to bude takhle pracný, tak to jsem nečekala, nebo jakoby není, ale prostě mamka než to zavostří. Ale zase jsme moc rádi, že maminka do toho s náma šla, protože nám obětuje celý svůj den a celý svůj čas dokonce. Kvůli tomu asi nestihne ani fotbal. Teď přecházíme na čtvrtou fotku, která je asi mým favoritem a fakt se mi strašně líbí a je taková prostě hrozně roztomilá, já nevím. Fakt jako taková já, musím hrozně říct, že ale mně se líbil i ten originál teda upřímně, fakt strašně moc. A fakt si myslím, že se nám to povedlo, i když ta naše linka je taková, jako že jsem se tam tak mačkala, abych se tam vešla, ale myslím, že dobrý. Takhle prosím vás, probíhá naše natáčení. Tak pojďte už! Ale mám se na cipu zbrzlinu ještě. Můžeme jít a něco dělat? Chudá, si ty. Mami! Adame! Old Taylor, can you come to the phone? Right now. What you make me do? Tak, jsi taková seka, tak jako, what you doing? Prosím. Ježiši, a tahle ta poslední fotka, ta vznikala asi úplně nejdýl z našeho celého dnešního natáčení, protože jsme nemohli vychytat louku, nemohli jsme vychytat sluníčko, nemohli jsme vychytat úhel, ani vlastně oblečení, můžete si všimnout. Ani já jsem nevěděl, jak se tak jako skrčit, protože ten týpek, jak můžete vidět, je tam tak jako skrčené a já fakt nevěděl, jako co mám udělat s tou hlavou. To pozadí není úplně přesný, protože v Praze louku moc neseženete, ale i tak si myslím, že celkově ten postoj vypadá nakonec docela dobře. No, a tady víš, jak, že můžeš stát, proč? Protože tady místo. Olá. Takže, jsme na další lokaci a potřebujeme takovou louku. A Adam má čepicu na fotku. Mám čepicu! Paní Šulcová, není tam to moje triko? Halo. Aničko, moje šedý triko. Šedivý až jakoby, jako do bíla. Wow, šedý, ne, to a šedivý, ne. Stačí rozdíl, Adame. A víc nemáš takový. Nemáš jakoby šedivý, velmi. Až jakoby bílý. Toto? No, no, šedivý. Šedivý, ale je to rozdíl, ne? Není? Kámo, šedá a šedivá. No je to rozdíl. Je šedivá, to rozdíl, je. Yeah. Šedá a šedivá je rozdíl. A tady to je šedivá, no. Jakoby. Šedivá je takový jemnější od tím šedé. Oh, OTD. Jo. Takhle, hele, pojď. Poslední lokace, kterou máme venku, je za náma. Tahle byla asi úplně nejtěžší, protože byla na louce a louka v Praze úplně není. Tak jsme šli tady na takový plácek a... Hlavně ta fotka je podle mě taková strašně divná. Je to momentka, divná. Je to hrozná momentka, že oni prostě běžej a my jako nejde, prostě nám to nešlo vůbec vyfotit. Takže snad se vám líbí výsledek, podle mě tahle se nám povedla asi nejmín, tak bohužel, ale snažili jsme se a já hlavně, jako vzala jsem si sukni, ale nemám žádnou červenou,
takže to tady vidíte asi nabarvený. Tak a to by bylo pro dnešní video všechno, ještě jednou opakuju, nezapomeňte se zúčastnit soutěže, protože New York, panebože New York. Mějte se krásně, uvidíme se zase někde příště a snad v New Yorku a ahoj. Čau.